Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Vatafox a vítám u dalšího videa. A toto video je speciální kvůli tomu, že v něm zase mluvím a že to je art. Pod video Open Sky Warska Trenandu jsme mi mohli psát otázky do ASKu. Je jich tam pár otázek a na těch pár otázek se dneska odpovíme. Takže dejte like, dejte odběr a jdeme na video. První otázka, budeš hrát s někým? Jo, nějakýho hosta se přichystám a natočím se. ASKa, kolik chceš do konce roku odběratelů? No, tak nějakých 150 jsme mohli hejt, no. Takže dejte odběr, velice mě to podpoří. Díky. Další otázka. Kdy natočíš Fortnite? Fortnite natočím asi tak po 3 letech. Nebo když si tomu dokopu možná dřív. Protože já mám plánu točit pořád takhle. Další otázka. Natočíš video z jiné hry než Minecraft? Jo, natočím. Jen Minecraft tady bude trošku další epizoda, ale nebojte, budu i jiný hry než Minecraft. Nebojte se. Teď na otázku, na kterou jste všichni čekali, kdy se odhalíš doopravdy? No popravdě, já nevím. Jak čím víc odběrů mám, tak tím víc je to nutí se odhalit. Ale nebojte, jednoho dne přijde čas, přijde den, kdy se odhalím a bude to sranda, že jo? Tak jo, pro tento díl to bude všechno, dejte like, dejte odběr a čus!